neodpustili, kdybych nezasvěděl, že opiju se samým štěstím. To řekni, to jsem říkal, oběsím se, ožením se, opiju se a já dávám teď něco, řekne dámy a pánové. No my nikdo nepijem tady z nás. Že my prý nikdo z nás nepijem. Samozřejmě, to jedno pivo si dáváme, to je na ty plátky, jak chlapci. Že já to, že to musí být pořád udrženo ve vlhkosti. No. No vidíte, voda negazovaná, to jsme si dovezli z Polska. Jo, to už je zlý, ne? Tak pardon. Velice dobrá. Máme další pro vás hádanku. Já řeknu, že se psal rok 1965. To už jsem měl kluci dva roky. Víš? Jsem nejstarší služivý. Je to na mě vidět, že? Můžu něco říct ještě? Přišel jsem do lékárny. Léky jsem koupil a ty tam je nějaký stoleček, ta vyšší, jo, ta kosmetika, ne, jo, jako, jak děvčata to znají. A říkám, prosím vás, něco na vrásky, na moje, říkala, pro vás nic. Jo, takže dámy ani vyšší, ani francouzská vyšší kosmetika by to prostě nezvládla. Takže rok 1965. Natočil si skvělý československý muzikál, já řeknu, že v hlavních roli byl Jirka Mencel, Jana Brejchová, Valdemar Matuška, zase mám vygooglováno, jo, všechno. Hana Hegerová, Eva Pilarová, Karel Gott, Jirka Jelinek, Jana Malknechtová, Suchý Šlejtoš, Mída Brodský, Růžek Vos. A takhle to tam mám asi přistane. Jak se ten muzikál jmenoval? Jaroušku Lukas, klarinet. Kolik máme klarinetu, holky? Tisíc nejeden. Jenom jeden. V armádě České republiky je jich tak. Kolik je klarinetistů v hudbě? V obou hudbách. Jako? No tisíc ne, no. 40, jo, takže. Přátelé i v Praze, i u nás. Není to nic moc. Je zde Tereza? Není, čeče, je to možný? Tak vždycky hrajeme Tereza, vždycky. Vy jste Tereza? Tak, ke si běž, paní, podat ruku, běž. Vždycky to děláš, ty tak běž. Až tak bez bombónu. Já podržím. Já ty si to... od Pražáka, prosím vás, se vám dostane blahopřání k této písni. No, dej paní packu sůl, černo. Je, Tereza? Jo. Vidíš to, se zbála. To nic nebylo. Tak určitě. Jděte se na Spartiana. Tak. Pro vás je tahle ta písnička samozřejmě a pro všechny ženy, pro všechny dámy, které tady jsou, od těch nejmenších až po těch nejstarší, protože si to zaslouží. A ty víš,
sama, že poznáš. A kdo měl i úsměvy rád, a jdem zase všichni já. Láska, že je sladká a hrozná, když se dostaví nečekaně, však jednou straně. Tereza, přečti si, Tereza, otázku, kterou on v očích má. Nápisem tiskacím k němu se obracím a ty víš předem, nač se ptám. České republiky, solo na saxofon Petr Polák z Zlína.